Ne. Takže, čus lidi, my jdeme dělat zvonkohru. Ale tak, Fajn. aby šlo vidět tohle. Ok, nesmí jít vidět tam. Zdrav! Tak, jo, dobrý, dali jsme to reálně lidi. Jdem zazvonit třeba někam sem, jo, na oba dva najednou, aby se tady sešli. Udělej to. No. Ona, jestli by se to mojí kamošky máma dozvěděla, tak by dostala fakt za racha. A tady jsou mega hezký cherry. Fajn. Jdem zazvonit sem? A nebo ne, lidi ozvem se. Fajn. Takže jdeme zazvonit tady. A je tady? Jo, je, i když to vypadá asi rozbitě, nebo to není ten zvonek? Jo, tak jdem. Tady bude možná zvonek. Ne, není. Nemá zvonek. Tam vidíš. Tady je, tady taky. Jo, nebo zdálo se mi. Je to. Jo, tak zazvoň. Lidi. A ne, no. Zvonila 3krát, kámo. Ok, Ale hlavně nejdeme tam, kde máme. jdem na další. Tady, zazvoň tady. Zazvonila jsi? Ne, sem! Elono! Fajn lidi. Tak. To bude asi všechno. Koment pro pár. Dělám si legraci jenom. Samozřejmě, že nekončím. Ok, jdeme tam. Tak já všechny bytka naraz. Ok, já se trochu bojím Elonu. Ježiš, ať nejde. Jo, tam je pavučina, hej. Fakt? Jo. Zdravím. Ne, ten to jde vidět, sakra. Dobrý. Lidi, to je asi pro dnešek všechno. Pa, pa.